Pokračuju v GTAčku. Snad se teďka zadaří líp. Předělal jsem si ovládání trošku, že plyn nemám na šipku dopředu, ale tady na ten boční. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. Tak, já jdu zase k vidláku. Tam mám nedořešenou práci. Mačkat. Plyn tímhletím. Musím se odnaučit držet dopředu, protože to je na upadnutí ruky. Tak, to je snad lepší. Tak, nevím teda, jestli si mám vzít tank teďka. Tu misi s tankem. A nebo tu červenou. Možná, nevím, tak uvidím, kam mě noha zavede. Se naučit chodit tímhletím. Jsem se ještě chtěl podívat na to ovládání trošku jinak. Že jsem chtěl zjistit, jestli náhodou nemám to nějak blbě nastavený. Hele. Nějak blbě nastavený, že se nedá otáčet tím dělem. Nějaký jiný ovládání ještě. Čekat. Já musím úplně zpátky a obět to, když chci červený telefon. Vemu si nějakou normální zbraň 99, to je dobrý. Teď je hezký, že mám nesmrtelnost. Ale nevím k čemu, jak bych to tady využil. Jo, tamhle jsem chtěl ještě s tím taháčem zaháknout to auto, to bude nějaká tajná mise, podle mě. Pořád jsem neviditelný ještě. Tak už nejsem. Takže, zabíjet meteory. To vždycky na něčem úplně tak trapně ztroskotá. Čiže to, aby to ztroskotalo nějak jako normálně na tom, jo. To ztroskotá na něčem úplně jiným. Přijede poldá, zabije mě nebo něco takového. Mě bouchne auto tady schoří, že jo. Asi bych si měl rychle přesednout. To bych teda měl, protože si vemu tohle. Tam bylo tolik lidí, jo. Já nechci, oni jsou napadat. No to je taky možnost, že bych jel limuzínou a pak je tam vypustil a oni by mi třeba skutečně nějak pomohli. No, já si tady koupím mini za 50 litrů. Pořeším to sám. Sejmout meteory, tohle auto taky není nějak extra rychlý. No není no, dokonce skoro bych řekl, že je i pomalý. To asi budu mít zase problém dohnat ty meteory. O ne, ono když se řadí čtyřku nebo co to se docela rozjede, no ale než se rozjede, tak budou všichni v tam. Vybral se ten kopeček, jo, samozřejmě, tak. Tentokrát po první životě jsem si s tím počítal. Byl reflex tohleto, jak jsem se tomu vyhnul. Tak, jsem tady. Tak, meteoři, pojďte sem. Pět meteorů. Ne, tak tam se nevracím. Tady seš. Sakra, jsem to tam mohl stříhnout. Tu minu. Asi nepředjedu, co? Ale jo. Druhej. Hezky tajně pod mostem a policajti to stejně viděli. Další meteor. Pojedeš? Pojedeš, ale zařadíš se jinam. Bum.
On to vyhnul se tomu. Počkat, ale já na to zase najedu, to jsem minule takhle umřel. Jsem to tady na ně nastražil a pak jsem se o to sám zabil. To se nějak bacha, teď jsou tam ty miny. Jeď do prčic. Jak to, že ho to nezabil, kam jsem to hodil? Mě to nejede, já ho nepředjedu. Pane bože. No, co teď? Zase už je to zkomplikovaný. Kolik? Dva ještě? Ježišmarja. Ještě jedna mina. Ale on na ní nejel. Hehehe, blbec. A tady jedu jak traktor. Klidku. Vůbec nejede. Abych je mohl odprásknout, kolik mám 4 miny ještě. Úplně se mi je nechce naštvat asi. Ale nemohl jsem odolat. No a už jdou po mě dva. Tak to je konec. Tím jsem si to pohřbil. Jen tak nezbavím, ale... Dobrý. To bychom měli, mám se někam vrátit, jenže tyhle ty mě tady budou okruzovat. Tyhle žlutý taky. Ještě jenom tady. Mě ani neokruzují tady. Jsem za celou dobu snad našel jenom jedno podplácedlo. Tohle není dobrý. To je přímo špatný, bych řekl. Já budu muset utíct, protože oni se rozhodnou do mě nabourat. No, teď musím pěšky. Naštěstí do mě ještě nestřílej, nejsou tak naštvaný. Ještě... Cizí polda. Bojím se jí ukrást auto, protože to trvá. Neřvi, prosím tě. Tamhle život nahoře je, ten chci. Já si to teda myslím, že je to život. Jsem ještě nikdy nesebral. Nějaký rychlej polda tohleto. To není polda, to je můj kámoš. Proč nesejme toho poldu za mě? Ježíš, jestli tohle bude nějaký slepý. Není. Tak já z té budu běhat po... Ježíš, nebudu. Jau, mý natáh. Člověk si tady jde, v klidu. To je polda tady mezi gangstrama, aby mi někdo pomohl, to ne. No konečně do něj někdo střílí. Tak je to dobře. Jeden to pochopil. Moment, já jsem ztratil šipku. On mi zabil vidláka. On nestřílel po Poldovi, ale po mým. Jsme si nedomluvili. Počkat, pět zajbacáků mám odprásknout teďka. Aha. No dobrý, no. Idiot, musí mě sledovat. No jak já teďka sejmu, když nemám auto ani. Musím nějaký sehnat, no. Na... No, lepší než nic. Zajbacák. Že za ním byly poldové. Není tady to. Je? Se tady přesprejuju. Taxík jsem přesprejoval ze žlutý na žlutou. A je to. Teď bych mohl použít mojí... To je můj kámoš. Ufur ještě žije. Není to nějaký splašený člověk jenom. Teď bych mohl použít moji taktiku. Ukrást zajbacu, zaparkovat k druhému zajbacu a odprásknout ty oba. Aspoň teda myslím, že je mám zabíjet.
jsem to nestihl přečíst, jsem byl zaneprázdněn. Stůj, třebuji tě zabít. Tak. Mě udělá nějaký vůl? Dobře, tak už vím, jak na to. Nějaký poslední život zase? Co to je tohleto? No já si to musím načíst, to nemá smysl. Jakhle plejtvat. Tady. A musím na to speciálně, na to s tím způsobem. Jako to dělám na začátku, tak to dělat i u těch zajbaců. Autem. Žádný takovýhle machry, vůbec nemůžu vylejzat z auta, když tam jsou všude na mě naštvaný zajbacáci. Já sem nechci. Ale tak dobře, když už jsem tady, abych nechodil daleko, tak vemu tanka. Projedem se tankem a pak zase zkusím tohle. Tamto teda. Nechci, potřebuji pořádný auto. Stojí ten mega brouk, jak to jede? Ježiš, to se nikam nevejde. No, ale zkusím to. By teoreticky stačilo, kdybych tímhle jich zabil pět. A dalších pět bych zabil, ještě by mi vyšly miny, kdybych se pěti minama trefil. Tam úplně nechci. Vesele jsem si skočil. To nebyl dobrý náraz. To bolelo, zničuje mě to, jak tady do mě budou střílet a všechno, tak mi to jenom uškodí. Nebo samozřejmě šlo by to udělat... Oni nebudou, já jdu pro tank, už jsem zblblej. Šlo by to udělat tak... No tak to jsem si koupil ty miny úplně zbytečně. Ježíš Maria, počkat miny. No tady mi nepomůžou, no. Si mojí zbraň. Už jde po mně tenhle ten idiot. Nemůže mi dát pokoj, si tady v klidu můžu odprásknout cizí auto. Ne? Tak. Si tady vemu hasicí auták, zajedu si tam, nebudu tady nic hledat, nic složitýho. Chtěl jsem jenom uhasit, nechtěli, mají to. Schytal. No, to není dobrý. A jedu. Tak. No a teďka zase ulička majka. Neměl bych je třeba spodem někde. Tam tudy jsem ještě nejel. Střihnout rovnou tudy, tak co? No, tak pojedu trošku spodem. To nečekají určitě. Takovouhle taktiku. Já to taky nečekám. Tohle vypadá... Ne, není to široká silnice, tak dobrý. Tohle je široká. Jemu to po chodníku. Ale ten tam vybouch. Co to je? Normální auto, co tady dělá? Že tady válka. Tím chodníkem si nějak nevědějí rady, takže tady pojedu. Než narazím na nějaký zátarasy s tankama, který kroutějí dělama, kde sakra, co horšího, zeď. Já to vemu radši spodem, zase nebudou čekat. Tak,
Vždycky musím sledovat trošku šipku, kam jedu vlastně vůbec. Nahoru, ale tam po mně všili tanky, nic jsem si toho nevšiml. Jedeme všechno, nezajímá mě nic, já žiju nějak dlouho. Jak jsem to vyslovil, tak bude po mně. Je to jasný. Jsou nějaký široký silnice, to se mi ale vůbec nelíbí tohleto. Jedu blbě ještě ke všemu. Budu střílet do mě, proč jsem jel takhle blbě. Uf, to bouchlo pode mnou. Naštěstí ne se mnou. Tohle už není dobrý. No tak je, kdybych věděl, kudy mám jet aspoň. Bože, já si s tím stejným způsobem jako jedu tam, že jo, tak mám jít zpátky, asi to je jasný. No tak si to můžu asi načíst. A půjdu asi udělat ten tank, ten jako je rychlejší. Že je rychlejší, ale ten prostě jednou narazím na tanky. A je po mně. Aspoň si teďka nekoupím ty miny. Tak, teď musím dávat pozor, kudy jedu, abych viděl. Sem mám zajet asi zpátky. Někam sem, vlastně, dejte mi sem bordelů plno. Jenže tudy já neprojedu. Nebo kdybych to vzal tamhle horem, potom a nějaký ten zátaras projel, třeba by to šlo. Zkusím to takhle jednoduše. Na té pohlavní silnici to nepůjde, to už vím dopředu. Nebo počkat, co bych tím tankem zajel sem dolů? Ne, tu se dá jenom vyjet asi. To je nějaký vjezd do podzemí totiž. No, tam nezajedu. Já to zkusím normálně oficiálně po hlavní cestě. Už podle mě nejde, ale tak musíme zjistit, jestli to opravdu jde nebo ne. Tak, tady bude asi se ochomětet ten polda, nemám ho odprásknout hned. Tokrát ho tady nevidím. Tak, skáknu si do tanku. Sakra, nahořím. To není dobrý. Trošku mě to odfouklo, ale dobrý. Tak, a už se zase řítím, už jsem zase vesy. Zatočím hnedka. A hned nahoru. A po chodníku. Kdyby tam byl zátaras, abych to projel snad po chodníku vedle. Tím to vypadá celkem v klidu. Tak tady zase. Nevím, jestli tomu říkat chodník. Zátaras. Jsme si sestřelili vlastního. Se mi líbí. Nau. Druhý zátaras už nepřežil. Si aspoň vystřelím pro stranu králíku. No, teď jsem to minul, jsem měl jít nahoru. A tady to bude v tom bezpečnější, jak to zahnu hned, jak to půjde, jestli to půjde. A ono to asi nepůjde. Tady, tam jsem to zrovna zahnout nechtěl. Hele, jsem tady. Ale já tady nemám bejt. To je to horší. Nemůžu si přebarvit tank.
to chtějí dát někam jinam, když už jsem se trefil sem do prčic. Tak sem. Rychle zajdu dovnitř, tady nebudou snad. Jsou tady všude všichni, kam to chce spodobá schovat. A jsem bez vidláka na dělu. Ale sem. A je to! Já jsem tankista. Kolik jsem za to dostal? 50 litrů, no. Si to akorát můžu uložit. 100 x-ko tady nahoře. Chce, abych mu zavolal. Má pro mě hromadu práce. No, takže když se konečně zadařilo, tak já mám 500 000 hezky. Ten tank hodně dává peněz. Jak přejíždím všechno. Takže já bych si to rád uložil. A ještě bych tady taky rád si vzal nákladák a zaháknul tamto auto. Ale úplně nejdřív, snad po každý misi si to teďka budu ukládat, jenže to moc nevydělám. Takže jdu hledat ukládání. Správnou ulici. Redemption, počkat. To by mělo být poblíž, Redemption. Morton. Jsem ve správné ulici. Morton je správná ulice. A jsem doma. A tak to je jak od profíka. Haleluja, uloženo. Tak a můžu? Zkusím, mají ještě žlutý telefon, jestli mají žlutý telefon, zkusíme. Podle mě už ne. Ale to si rozvím, raz, dva. Vidláci jsou... Jak to vůbec vypadá, no? Vidláci mě mají naplno rádi. A ostatní dva gengy mě naplno nestáší. No jo, už tady nejsou telefony. Takže musím pro tamten. To bude komplikovaná věc. Tamhle je tahač, ten bych si mohl vypučit potom na to auto. A proč mi se budou dát... Já bych to měl potom zkusit s tou limuzínou. Že kdybych s tou limuzínou tam naložil všechny. A potom třeba zastavil někde, kde je bezpečno a ono by tam náhodou jelo to auto, tak oni by ho sejmuli možná. No, těžko. Nevěřím jim. No, tohle vypadá jako dobrý auto. To bych si mohl, jenže on už je trošku zničený, tak nevím, jestli si mám krást nový, nebo tohle podminovat. Si použiju tohle. Můžu se zdržovat. Tak. Já bych potřeboval přesně každou minou trefit jedno auto. Což se mi nepovede. Já jedu nějak... Já jedu spodem. Se tady skáču. Oho. To jsem viděl po první životě. Šílený skok jsem udělal. Ne, podle ne. Dobře. Ježiš, pohni. Milimetry. No tak takhle jako... Takhle to nepůjde. Třeba jel v protisměru, jak by to ještě šlo. Tak, jsem na místě činu. Jsem se netrefil, takže už je to zkažený. No, je druhej, jo. No, jenže ty tam máš vrak, ty nikam nepojedeš. Hej, kašlu. Kdyby tady bylo lakování, tak bych si tam zajel. Tady je lakování, tak já si tam asi zajedu. I když ještě úplně nehořím, takže když to vím, že to je tady, tak si tam zajedu až za chvíli. No to,
On uhnul. No, neuhnul. Bum, tak. Ten tady čeká. Radši si vyhlídnu jinýho. Nelezte. Tak. Tak, mina. Ten blbec na to šláp. Já jsem chtěl prásknout tohle. A teďka se honem přelakuju. Uf. Ježiš. Co to je za idioty? Snad není pravda. Jak v téhle hře můžu chcípnout tolika debilníma způsobama? Oni tam narvou nějaký táč, abych tam nemohl projet. Pak já vystoupím, místo toho vylezou ty tři blbci, který vezu, ani nevím už, že je vezu. A já tam furt někde nejsem, já se tam grilluju a pak mě to ugrilluje. Pane bože, to se mi snad zdá. Já nechci, já je nebudu sebou brát vůbec. Jde to sem, nemusím tu misi a nic, nebudu, ujedu jim. Jim to komplikujou všechno. Já to mám dávno vymyšlení a oni mi to vždycky zkazí. Že vemu si tu misi. Vidíte, tam komplikují akorát ty poldové přiblblí. A pak vždycky se něco stane, no. Dobře. Teď jste mě naštvali. Vy jste chtěli, abych to opakoval fakt dokola, to už že jo. No teda ne. Já si totiž jedu jinam. Já si zajedu sem, tady. Tak. Prostě to stříhnu sem nahoru. A dojedu tam, kde jsem byl vždycky, pane bože. Dobře, nevadí. Ještě pojedu sem. Tady si vemu toto. Tak. Teď udělat speciální misi. Kde to je? Kde to je? Tady to není. Jsem zahrnul moc brzo. Tady to bylo vždycky, ne? Tady. Aha. Tak. To nechce zaháknout, nebo co? No proto. A nic, jo. Já myslel, že byla nějaká mise. Já jsem si tady prostě vzal auto a nazdar. No tak čemu mi to je? To auto z toho ani nesundám. Možná bych to mohl odbít, to je blbost. Jako v jedničce se to vozilo do šrotů. A nebo přistoupit na jejich hru a prostě tam zastavit, nedělat to žádnýma minama. Viděl jsem, že ten jeden zdrhnul zase. Já tam nepůjdu přece pěšky. To bych musel tou limuzínou sem. Kolik jich nastoupí do tohohle? Dva. Kdyby nastoupili třeba do toho naloženého auta, to ne. Tímhle tam rozhodně nepojedu. Cestou něco najdu. Asi to nebude věc, kterou bych dohnal. Tady něco. Auto s křídlama.
takže jedu. A to furt mám furt tu samou taktiku, to není úplně nejlepší. Nesmím zapomenout, že je vezu s sebou. Takže já zastavím, oni vylezou a já jim ujedu. Čemu mě to bude, ale. To musíme čekat. Ne, tak příště mám taktiku vzít si limuzín. Jestli to nevyjde tentokrát ani. Tak, pojďte sem okamžitě, když po mně ještě nejdou poldové. Tak. Už po mně jdou. Tam je další. Jak moc se to tam hemží. Ten blbec. Policejní mi na to najel a zachránil je díky tomu. No, rozjeďte se. Tak, mi to líbí. Ještě ten druhej. Ne, tam už, není, už je tady nebezpečno. A někdo jede. Nevím, co tam Polda na místě čím chce vymýšlet. Taky nebudeš střílet beztrestně. Jak to, že jdou po mně dva sakra, když jsem nic neprovedl. To stojí 5 litrů, jo, tak to... Ne, sem nechci, tady do toho blbýho místa, to tam je normálně nadspaný na schvál, nebo já to nechápu. A vyšlo jim to. To opravdu bloklo. No, ještě dva. Tam jede dole, mám jet za ním. Asi jo. Dobrý. Že to nebouchlo, byl jsem nějak moc blízko. Jo, teď jsem taky. Dobrý. I tohle bychom měli. Co ten pouda, ten časem zmizí. Takže já jedu. Počkat, počkat, počkat. Kolik mám min 3, to je málo. Takže já to udělám takhle. Nebudu šetřit. Čekaj, já potřebuji přemýšlet. Tady se nedá přemýšlet. Už po mně nejde, mám si koupit další mini. A to tam nevydržím, nepřežiju, stejně. Se rozhodně tady aspoň opravím, jestli tam chci jet tím dva. Tak bych si mohl vzít ještě normální zbraně. Co 5000. No jedu, no, tak já nevím. Teď si skočím. Se bojím, no, protože já musím být na tom jejich území, kdybych měl jenom sejmout ty auta, tak by to bylo v pohodě, ale... No to už jsem tady, jo. Aha, tak tady by to mohlo jít, tady ty gangstři jak tak koukám nechodějí, ale jezdit by mohli. Doufám, že tady nic nejezdí ani nechodí. Tamhle, jo, tak to půjde. Mini? Kde je mám? Mini mi dejte, prčic. Tady. Někdo chodí, jo, to jsou zajbacáci. Bych se tady neměl moc zdržovat. Tady je to moc utažený, radši jdu dál. I když tam jsou auta, tady nahoře by mohli jezdit. Jo, jezdí tady. Stůj. Tam to říkám stůj. Tak. Druhý auto, to je tam zablokovaný šrotem. Ještě mám jednu minu, ostatní musím oddělat jinak. Je
bacák dole. Nebo si tady můžu koupit další. Zajít tam. Tak, ještě mám kulomety. Tak já zastavím, vystupte si. Tak, a nazdar. Ale tam je zrovna zajbák. Zajbáků, pojď sem. Dobrý. Jeden polda a střílí, jo. Se nebojí. Zbývá jeden zajbák. Teď jsem našel dobrý místo. Když tady nechodí gangstři, tak to jde. Pouda otravuje. Hele, zajbák. A je to komplít. 70 tisíc pěkně. Tak, no blablabla. No, dobrý. Mám cít zaspívat karaoke s nima, nebo co? Takže kde jsem? Potřebuji save. Dokonce vydělám redemption. Aha, takže dolů a doprava. Norton. Wormley, přesně. Tak má být. Tamhle už to bylo nahoře. Jsem měl celou dobu ještě toho vidláka sebou. Není, sakra. Kde to je? Arbo, to jsem blbě. Jdu trošku vejš. Nevím. Počkat koleje, ty by měl být napravo od toho. Normally. Redemption, to jsem blbě, tady zajbacu, sem nechci. Dolů bych řekl. Takže to bude naopak nahoru. Morton, ne, bude to dobu. A tady, už jsem tady konečně. Haleluja, takže tohle by bylo. A co na to vidláci, furt má ještě nějaký mise? Můžu se podívat. Trošku děsí mě tam ta vysílačka, co tady... Zase červený telefon, jo. Zase. To hlášení, já jsem čekal, že to hlášení bude chtít, nebo bude slyšet, když jedu policejním autem, a ne když jedu takhle normálně, tak mě to vždycky vyděstí, že mě, někdo, že mě sledují poldové. Zaparkoval jsem úplně nejlíp. Takže co toto aj máme? Nějaký špatný časy s Alma Mater vězení. Před nějakými roky. Jo, je čas pro pomstu. Jo, takže oni mu dělali nějaký naschvály ve vězení nebo co a teď on se chce pomstit. Teď by mě zajímalo, jo, těm strážcům. Tak jdeme spráskat. Aspoň nepůjdu do nepřátelského gangu snad. Ale tady ty policajti to jsou taky gang. No. Uvidíme. Tady je vždycky ten zástup těch jejich aut. Už to mám dost zničený, jestli mi to zhebne. Ale už se mi to nechce opravovat. Protože si myslím, že teďka to zařve stejně. Jdu furt nějakým takovým stejným směrem. Já musím tady asi zajímat sáci, to se mi nelíbí. Policajti jsou aspoň hodný, dokud jim něco nedělám. Tak, tady někde vězení. Mám přesednout. Ježišmarja! Co je? Slyšel jsem, že máte nějaký chlást pro mě.
Alma mater vězení. Vy mě zavřeli. Jsem šel dobrovolně do vězení. Počkat vězení. Jsem ve vězení a tady mají auta, jo. Dostal ses dovnitř, teď najdi humpa. Mám najít humpa nějakýho. Jo, asi toho strážníka nějakýho. Který mě terorizoval. A který mu se jdu pomstit. Oni mi nechali vestu. Já pustím všechny vězně. Bude se randá ve městě. Můžu dělat jenom pěstovky? To teda nevím, jestli mi nějak vyjde. No to není strážník, jak to? Tak toho zmasím. Počkat. Vem si tady ten, tady tu kartu a uniformu a Uzi z místnosti strážců. Tože? To mi jako poradil jenom. Jsem dostal info. Pokud začnu střílet, oni začnou bláznit všechny. Takže jakmile začnu střílet, tak zabij všechny strážní. Mám jenom 10 nábojů, to mi moc nedali teda. Nevím, jestli dokážu všechny sejmout. Všechny strážce. Asi budu muset, no. Převlíkají, takže on mě nevidí. Do zad hezky. Oni moc neblbnou. Oni mě furt neznají. Nebo už neznají. Mě nezná. Až když začnu střílet, tak to je dobrý. Tam šel někdo modrej. No, oni jdou po mně, ty blbci, oni si taky myslí, že jsem normální strážnej. To jsem já, kruci. Ještě tři. Nevidíte, že je zabijím, jsem s váma. Ty porchan to jeden. Tak. Ještě dva strážníky. 64 nábojů. Co to je? Co to je? Oni obijou. On je nějaký blbej. Střílím u ucha, on nic. Když po mně to vidím, tak tě zabiju. Ještě jednoho. Jednoho strážníka. Tady. Jsem ho střelil do zata. On nic. Počkat, co se děje teď? Keycard. Mám mechanismus, abych odevřel a odpálil za ty brány. Jo, tamhle nahoře, no jak se tam dostanu? To už mi neřeknou. Ty idiote blbej! Já ho jdu pustit, on mě zabije, to je pako! No, tak si to můžu načíst. Já nevím, kudy jsem se tam měl dostat, no. Když už jsem pozabíjel všechny ty strážníky, jak jsem mohl sundat ten mundur, ne, aby viděli, že jsem taky stejný jako oni. Čekáte v době. To jsou 50 tisíc, no, už jsem doplnili auto. Nebo to jsem minule jenom... Mě zajímalo právě, jestli když ho jednou odvezu, potom si to načtu, nebo uložím a načtu. Což jsem asi udělal. Nebo nevím, no. Možná ani ne. A spíš si myslím, že jo, že se tam objevilo znova. Takže zatímco tam budu míru milovně chodit v tom vězení, tak... se podívám, kudy se tam leze, abych potom věděl, kam mám jít. Don't see.
Takže rychle. Nechat se zavřít, to bych uměl. Jsou věci, které mi nedělají problém. Ani normálně, když na to nemám misi. No, tohle umím taky. Naštěstí jsem to nedotáhl do konce. Co kdybych tam došel pěšky? Jak by to vypadalo? Tohle bude podobný, jako tam dojít pěšky. To je nebezpečný tady chodit mezi těma gangama, když mě nemají rádi. Já tam musím stejně nastoupit, tak rychle. Tak, policajti to vyřešej. Je jim úplně jedno, že tam střílí člověk. A jestli mi to odpráskne, jo, proto. Nemůžu do auta? Nemůžu. Tak, dáme instrukce. Tady jsou schody nahoru, ale to je na betonu, tam se nedá vylíst. Co to bylo? Tam se něco stalo, já jsem dostal prachy. A jde po mně bolda. Co to mělo? Jsem ve vězení, já jsem nic nemohl udělat. Se podívám tady dolů, tady jsem nebyl. Nějaký nájezd na střechu by tady někde měl být. Tady teda nikde nic nevidím. No ale něco tady musí být. No, tady jsem našel ten ukryt. I bez toho, aniž by mi to radil tam ten páprda. A když mi to neporadí, tak to tam není. No, páprda mi to poradil. Ale já se ještě potřebuji podívat, tu kartu někam mám dát potom. Aspoň myslím, ale zase to by bylo divný, kdyby ve vězení se mohl vylíst někam na střechu. No tady asi nic nebude. Nebo mám všechny vyvraždit. Taky blbost. No si jdu tady pro věci, teda nic jsem tady nikde neviděl. No, tady ještě tady hřiště, na tom jsem se neproběh. A hele. Aha. Tak sem asi půjdu. Já se převlíknu. Vystřílím je, pak skočím na střechu a teda nevím, jestli teda to vůbec bude ono, ale nic jiného mě nenapadá. Tak kde je nějaký polda? I na schvál nikde není. Konečně. Já vás tady všechny zabiju, abyste nezabili vy mě. Tak. Ještě 6. Co 5 nábojů, oni ubývají pomalu, takže to už by mohlo stačit. Tam z každého poldy mám další. Mrtvou. Tak, 30 nábojů. Za to, že jste mě minule zabili, tak vás sejmu taky. Chtěl jsem vás osvobodit. Tak, ještě 3. Ještě 2. Zametu.
Kdo vás má živit? To pan nábu 46, dobrý. Ještě posledního poldu. Tady mlátíte, tady srovnám se zemí a bude. Poslední někde zašitej. Ty tady stojíš a nic neděláš. Nějak podezřele hodnej, tak tě radši zabiju. Byla určitě nějaká lest. Se bijou i mezi sebou. Já hledám poldu. Tady jistě nebude za rohem. Sakra, tady ještě hodně. Je tady asi nekonečnost, jak si řekl, tak jako to vypadá. No oni stejně sejme, jak to, když mám ještě 6. Tak já myslel, že když mám ještě vestu, takže mě neumlátí. Já jsem nemohl najít toho posledního blbce, který se tam někde ulejval. No, že vesta nepomáhá na to. Co zase? Teď jsem začal, už jde po mně. Člověk, to je hrozný tohleto. Se nedivím, že jsem gangster teda. Jako bejt poctivý občan a takhle, kdyby se ke mně chovali, tak teda už jsem gangster. No, jsem myslel, že to vede nahoru, to nemají pořádně označený. Tak teďka nebyl problém nikde, teď byl problém, vlastně byl, no. Teď dělá polda na soukromém pozemku zase. Problém byl v tom, že jsem nemohl najít posledního. Ještě ke všemu jsem nevěděl, že... Jsem nevěděl ani kolik mám životnosti. Jsem koukal jenom na tu vestu. Vždycky občas slyším takový pípnutí. To je asi v té hře, teda. Teď. A teď už ne? To jenom když vylezu z auta. Ještě jednou. Vylezu. Třeba musím jet. Zastavím. Vylezu. A teď to píplo. A zase. A pak už ne. Jedu. Zastavím. Tak já nevím, teď ne. Už to blázen. Tak, hurá do vězení. Ani nemám klíč. Ani nepotřebuju, no, když tam jdu. Že mě ještě pustili a to já nechci ani. Nejlepší je, že jsou všichni proti mně. Hlavně teda ty poldové. To je nespravedlivý. No je zábavnější by bylo, kdyby se starali opravdu i o ty gangstry, který tam střílejí po mně. O to by to bylo lehčí a srandovnější. Takhle, když jdou všichni jenom po mně, tak je to nespravedlivý. Tak to napravili teďka, tak ho zajali. Tak. No, furt sice nechápou, proč ve vězení mají auta, ale dobře. Tak, jdu za informátorem. Vyzvednu si věci. A pak se budu dívat na životnost.
Ale furt nevím, proč bych měl nějakou... nouzovou kartu, kterou odemknu něco na střeše. Uvidíme, jestli to dopadne tentokrát líp. A dva za sebou, to bude šťavnatý. Parkante, já už mám zase dvě srdíčka jenom. Musím opatrně teda. On mi dal dvě pěsťovky. Na dvě srdíčka, je to možný. Já se bojím teďka už. Předtím jsem se tady chodil neohroženě. Tam něco střílelo, to bude polda. Tak se ještě podívám nahoru teda, jestli ten nahoru nebude další. Vypadá to, že ne, radši tam nejdu. Čtyři vesty. Opatrně, opatrně. Uf. Musím taky trošku couvat. Tady někdo střílí. Jau. Mě teďka zabijou ještě ty. Já už mám jednu vestu jenom. Kolik ještě? Ještě tři, sakra. Musím nějak zezadu. No, tak teďka, když mi... si dávám pozor, tak je to nejhorší. Poprvé to bylo nejlepší, ale on je tam zabíjí sám. A to je jenom omráčil, nebo... ne, on je úplně zabil. No, tam nechám. Snad se mi to nevymstí. Teď nic nevidím. No, tady jdu asi něco mlátí. Jsem dlouho nepotkal. Někdo střílí. Kde? Tamhle. Dozad, tak se mi to líbí. No, mi neubral, takže ještě dva. Nebylo to modrý? Nebylo to vlastně modrý? No, když jsem to tady vyvraždil, tak se tam ještě podívám. Bylo to modrý? Dobrý, byl nějaký načatej se zdá. Bývá poslední. Ani na to nemyslí. Co zase nemůžu najít. Ze všech stran, všichni. Oldo, kde seš? Uf. Já neslyším střílení, já slyším jenom samý mlácení. Kolik nábojů dost? Aspoň něco. Tady je. Musím dozad. Tak. Přes to vemu a jdu. Kde je to? Tamhle je to. Je to hřiště. Tak. Myslím, že to bude ono. Padněte, letněte se a jděte pryč. Ty parchante! No, na střeše snad už nebudou. Tak, jsem tady. Nebezpečno. No, něco se tady děje. Já jsem to načasoval.
Vybouchlo to. A co jako? Jak se dostanu k tomu druhýmu? Je tady zábradlí? Není, ne? Já si spadnu dolů a zabiju se. Aha, tudy. Pryč. Tak, vybouchlo. Vrata jsou otevřený. Ale ten nějaký, nějaká přehrada nebo co, most je pořád nahoře. Musíš použít auto, aby si překonal tu překážku. Sakra, jaký most? Co to melete? Tady je nějaký most. Tam mám jet, jo. Sakra. Že tudy zřejmě slezu dolů. Tam furt mě budou otravovat, já už nemám ani vestu. Mám auto. Tohle to je otočený správně. Rozjedu to. Uf. Žiju. Jdou po mně všichni poudové. Já potřebuji přebarvovák. Tady je nějaký přebarvovák. No vidíte, co jsem udělal kvůli vám. Co to je? Kam to jedu? Zase další nějaký skok. Tady jsem nikdy nebyl asi. Je to sem, sakra. Morton, tady jsem. To je domov. Prosím tě, stavte, vylezte. A vypadněte pryč. Tak. Tohle není dobrý. Já jsem to nechtěl udělat, ale já jsem k tomu donucen. Tamhle GTAčko jsem si nevzal. Já si skočím. Bude bezpečnější, než to objíždět. On skočil taky. Holda. Ne, tudy ne. Říkám, že tudy ne. Už mi to nechce jet. To začne hořet, ne? Tam už za mnou moc nepojedou, tam nejsou dveře. Tady. Idiotský policajte. Neodvírej mi dveře, ty. Nechoď za mnou. Kam to? Ty jsem se měl s tankem, dítě, já jsem tady blbě. Ježiši, tam byla obarvovárna na kraji, tam jsem měl jet. Já se divím, že ještě žiju. Ale aspoň ty komplicové mi nemusí líst do zelí. No tak to je konec. To je všechno zavřený. Já jsem v nějakým úplně jiný sekci. Já se potřebuji přebarvit tady někde. Tady. Ježišmarja. Oni mě nechtějí přebarvit ani. To jsou služby. Proč ne? Vždyť je to normální auto. Ne, to není normální auto. To je to vězeňský. Dej mi normální auto. Já, normální auto tohle. Jestli je normální auto, tak já nevím. Jeď, zařad, proboha. Uf, už po mně nejdou. Proč po mně jdou, když po mně nejdou? Oni šli domů. Tak konečně. To bylo těsný teda. Ještě, že to auto, co jsem měl, to vězeňský, tolik vydrželo. To by normálně auto nevydrželo. Teď už si ho zase můžu vzít. Už ho nechci. Už je načatý radši. Pojedu tímhle. Tak. Sakra, je ten cíl. No tady už jsem byl jednou, takže tady ne. Tohle je jako hrozný auto, ale hlavně kvůli tomu, že ono než zařadí. Třeba couvám a pak si je dopředu, tak ono půl hodiny stojí, než zařadí jedničku.
No tady je zavřeno. Tak jak tam asi mám jít? No co je? Ujasněte, co chcete. Nebo by mi odevřeli. Jenom když tam pojedu tím autem a to by mi ukazovala šipka na to auto, ne? To je nějaký celý zavřený, tam byly zavřený dveře, vrata, u kterých tady taky, všude zavřeli. Mám jenom tohleto. Co po mně chtějí? Proč jsou na tom noty? Neměl jsem tam třeba zatroubit? To je blbost, taky ne. To prostě celý zavřený. Tady je odevřeno. Ale to tam vede. Tam asi nevede, ne? Tady je nějaký skokánek, kterým bych tam mohl skočit. Nevím teda, jestli tímhle autem zrovna to moc rychle nevypadá. Dobrý, no. No, asi to bude jediná možnost. Ono docela jede. Tak uvidíme, co se stane. Jak to? To jsem tam jako blbě najel, nebo to vůbec nejde? Kde to? Pryč! Pověsil jsem to na plot. Disgraceland, co to sakra je, kde to jsem? Zavřený dveře na noty. Vůbec nechápu. Tohle si radši vemu teda. Moc si tady... Nevěřím. Se mám zajet? Mission complete, 70 000. Uf. A oni mi nechali auto. No, a tamhle jsem zastavil, tady normálně bych mohl zajet a bylo by to hotový. Ale oni mají zamčeno. To je nějaký divný. Jsem tam musel najít takovouhle divnou cestu. Co nějak nezdal. Teďka tudy musím zase dostat, získat cestu ven. Hele, máme, co je, to si vemu. Double damage, no, to bude trvat jenom chvíli. To mě moc nezajímá. Jedu a potřebuji si to uložit. Tak, Tabasco. Ulice Tabasco. A to znamená, že v modrý mám hotový, protože už nemám šipku. Redemption, hele, dobrý, jsem blízko domova. Asi musím dolů. Redemption. Wormly. Já to furt nepoznávám. Kde je to na stropě? On bohu říká furt, že je to na stropě, když je to na tom. Arbor, to je blbě. Takže dolů. Tady jsem. Arbo. Arbo je blbě, tam nechci být. Takže doleva. Morton. Asi dolů. A jsem tady. Tak vydělal jsem 70 000, ale 50 hned utratím. Uf, tak to bylo peklo. No. A teďka musím začít dělat pro ostatní gengy. Což znamená, že musím začít... Tohle auto je dobrý.
bydláky, s bydlákama skoncovat. Takže trošku pojedu, jako doslova, pojedu je kolama. Nepojedu vlastně, já musím zastřelit, to funguje líp. Bych tady jezdil týden. Takže si tady vemu něco ještě. Použiju to proti nim. No. Když jim sejmu auto, budem to vadit. Vědátoři blikají, jakože mají asi radost, že už se to zlepšilo. Ale jim to neubralo. Hle, co to je? Jo, to je to moje oblíbený, akorát, že nějaký speciální barvy. Tady vůbec nejsou lidi. Musím to trošku takhle udělat efektivnější. Co mě střílí, že tě máte rádi. Jenom jsem ti zapálil auto. Tak. No, vy tam hezky stojíte. Děláme řetězovou reakci a bude sranda. Co vy tady oživujete? Vás taky zabiju. Tak už mě moc nemají rádi a jde po mně polda. Ale ne, proboha, vy musíte furt otrouvat. Tady tyto boji vám musím odprásknout, já jsem si tady chtěl udělat větší výbuch. Co to? Ono to nefunguje na dílku. Byly tam všechny náboje. No jako vědátoři mají radost, ale že by to nějak stoupalo, to se říct úplně nedá. A poměr jdou poldové, to je to nejhorší. No, půjdu po mně ještě víc. Asi nedopadne dobře tohle. Po mě tři. Počkat. Já bych potřeboval normální auto, abych se přebarvil. Třeba tohle. Úplně se mi nechce umírat. I když to mám uložený. Jo, vy to děláte. Na soukromém pozemku dělají zátarasy. Utratím 2500, to je nic. To pět, jo. Tak, už jsem v klidu. No, ale musím tady začít zajíždět, nebo... Musím si měl vzít to... Tu vestu, sakra. Ale tady už je člověk. Tady už jsou lidi. Tady to půjde. Sakra, se nějak přemnožili najednou. No jenom pistole, stejně nenahrabu. Ale zajbat co, si vy se to líbí víc. No a zajbat co už můžu dělat zelený. Já předpokládám teda, že zelený už mám hotový. A už mě nemají rádi, už je to blbý. Už bych měl začít zdrhat. Dejte mi auto, teď jsem si ho tady nechal někde. Zajbaců už mě milujou. Pryč. A k vidláku už se nevracím. Teď jdu dělat pro zajbaců.
Proti ním jsem byl od začátku hry, tak teďka jsem si to u nich napravil a můžu dělat rovnou červený telefon. Tak. Koukám, že vědátorům se to taky nelíbí. A myslel, že se mi to líbilo ze začátku. Čekat, takhle, co jsou šedivý, to jsem měl jít nahoru. Tak to si rovnou vemu ten červený, protože pak to může klesnout. To zase dopadne. Čekat, abych tam mohl taky jinudy, že jo, tam tím horem, jak jsem vždycky nechtěl. Tady je zelený telefon, to nechci, chci ty lepší. Když už mám na červený, tak chci červený. Jsem hluchý nebo co? No, tady to máš za to. Ne, to je základní zase telefon tohleto. Taky nechci. Červený je tamhle vpravo nahoře někde. Bude blízko. Tady. Zdra. Taková speciální cesta tam. Flamethrower. To se mi líbí. Vražda v supermarketu. Jo. Jsem zvědavý, jak dobře zvládneš extrémní situaci. Nějaký zlmení, to jsou zajbaců, se připojí brzo. Tvůj cíl je supermarket. Už jsou tady zase. Oni vždycky to vypadá jako, že mi budou pomáhat a pak všechno zhorší jenom. Nevím, proč to zvoní, když už jsem to vzal. Mám to vyřízený dávno. Teď máme někam jít. Já nevím, jak je to daleko. Já radši půjdu pěšky. Zkusím jim teda ještě jednou věřit. Asi vemu ten plamenomet. To bude lepší, podle mě. Ale že bych tady potkal nějaký autobus. To bych potom mohl nastoupit. Takže to budu muset vystřílet celý supermarket, jo, nebo co. Vypadá, že to bude daleko. No to nevím teda, jak se tohle to má dělat, když mi dají tady x lidí a já je nemám kam vzít, do čeho naložit. Hleda, že bych už to věděl dopředu a jel tam rovnou s limuzínou. Nevím, jestli se do ní dá teda navíc trefit. A no, trefit, ježiš. No, když se tam vejde víc lidí, jako teoreticky by mělo, ale kdo ví, jak to tady funguje. Z těch zajbaců se dá odskočit ven jenom. A nebo tudy. A teďka já se bojím skočit dolů, to je vejška. Ale lepší než to obcházet, tak já to vemu tudy. No, žádný autobus tady jen tak nejezdí. Se málo kdy vidí. Tak, teď už to jdu dolů, takže tady bude bezpečno. Teď už můžu spadnout. Hele, limuzína, vyzkoušíme to. Autobus. Vem mi to ukrát zpátky, ten blbec. Stůj. Tak tady. Ty idioté. Nevidíš, že jsou tady lidi. On mi je všechny přejel. Zůstal mi jeden. No, dobrý, no. To bylo dobrý. Limuzína, místo aby zastavila, jak mi všechny přejede. Mě taky přejela trošku. Počkej, se radši brát nebudu. Já už se bojím na tu silnici vůbec blízt. No, tak teď už můžu konečně nastoupit a jet. Tak to říkám, kdybych jel rovnou a nechal je tam, tak to vyšlo úplně na stejnou. Wormly, jsem doma. Teda to je daleko. Jen tak, tak jsem zabrzdili očima.
sakra. Jděte pryč. Tady vám přijeli lidi, tak starejte se a nechte mě. Ale větáčku. Nebouchnete náhodou? Tak se k tomu nerad přichomejt. Jednak byste to hodili na mě, to znám. Jednak by mě to trochu ožehlo. Tam byl hezký poctivý člověk, ten šel tím nadchodem. Počkat, jsem tady. Jo, co to je? Teď mi to tam něco píše, co mám dělat? Zabijích 100 vědátorů. No dobrý, ale já jsem je neměl zabít autem. Ty nejsi vědátor. Asi půjdu pryč. No, postarej se o ně. Já si vemu. Nechoď za mnou, zabije. No, tak. Tak, hodnej. Tak se to, tak. Tak se mi to líbí, to si radši brát nebudu. No, až mi to zmizelo, sakra. Tamhle nahoru bych mohl jít, tam je armor, takže až mi dojde. Oni mi ho zapálili. Já hořím. Jak to? Já myslel, že to nebude takhle akutní. To bych si vzal normální tu ten samopál. No tak nemám zkušenosti s plamenometem, no, že mi to zabije hned, jsem nevěděl, že to zabije je, to jo. Ale že mě, tak to se toho bojím ještě víc teďka teda. No tak teďka je to v pohodě, jako teď. Vím, že, no počkat, se na druhou stranu, limuzína. Pojď sem, stůj, ani se ne, ani na to nemyslí. Když si vemu do ruky zbraň, oni na to mysleli. Chci další limuzínu, objednávám, dělejte. No, vidíš, jak to jde. Takhle se jezdí na kšefty. Tak, jebacu jsou nahoře. Já si tam asi skočím prostředkem, jestli to najdu. Au. Au. A tam asi nedojedu. Uhni, nevidíš, že jedu gangstři. Jo, tady. Tady to jen horem. Cestou si seberu voleje. Tak, jsem tady. Proč do mě střílíte, sakra? Vy nejste zajbacáci, nebo co? Počkat. Ježíš, oni mě nemají rádi. Ježíš, mě mají rádi ještě vidláci furt. Pane bože. Já si to musím uložit s tím, když mě mají, když mě nenávidějí. Malá chybka se stala. Je. Yeah. Oni se bojejí, jsem chtěl zajet hezky. No tak to jedu nasmarat, že jo? Tak to můžu rovnou načíst. Musím. Takže znova pozabíjet tyhle ty vidláky. Což by neměl být velký problém. A pak bych si to asi uložil, no, když mi to bude stát zbytečně dalších 50 tisíc. Auto si tady připravím na útěk. Ještě mě mají rádi furt. Tak, teďka vemu cestu zpátky. Co, zajbaců furt nic moc? Už mě nemají rádi. Ježišmarja, já jsem neměl brnění nic. No tak znova, tohle byl jen takový marný pokus, protože jsem myslel, že mě mají všichni rádi. Sakra, mi to zmizlo.
Mod Updater se mi tam objevil. Jenže se mi to objevilo. A to nechci updatovat. 2 mega. To se mi objevilo, když jsem to spustil poprvý. Tady se na to můžu podívat vedle. Direct draw, 1 mega. A to úplně asi nechci, co když mi to přestane fungovat. Soubor updatovaný před 3 lety. Widescreen fix. Tak já to zkusím, ale co... Jestli to pak nerozchodím, jestli mi to už potom nepůjde. Třeba tam bude něco lepšího. Tak já dám updatenout všechno. A to musím asi vypnout tu hru. Stáhnout a updatenout. A právě když jsem to spustil už potom, no nemůže to odevřít nějaký soubor, tak už se to neobjevilo. Jakže to nemůže odevřít, jsem ještě nedal. No ale spadnout to umí, no. To teď už si nezahraju. No ale opravdu. Už to nejde spustit. No dobrý, no, tak jsem dohrál. Takže to musím nějak opravit a příště pokračovat, no. Když dám spustit, tak to chvíli myslí a pak to nic neudělá, no. No tak to je geniální teda. No jo, tak příště, no.